já zabezpečit považuji za docela velký problém. Když vidím, dáme toho creepera. A za tou čestkou. Bacha, nepouchne. Jo, on je za mnou. No super. Super. A, vybral jsem tu čestu. To nie. To nie. Nevím, co tam je, protože ten creeper půlku odbouch, jo? Takže jsem tu prostě pozbíral. Tak počkej, hele. Ty vole. Co? No, dvě načitovaný lávy, to není asi takový, ale vojenčartovaný zlatý brnko. Super. Protection 10. Super. Takže a kromě bot, ty jsou železný normální, takže já si vemu tohle a já dělám půlku takhle. A nebo je možnost, že bude jeden úplně ochráněný? Ne, půlku. Tak půlku, máš. Tak, super. Takže jo. Je to Protection 10, takže to je fakt hodně silný, jo. A zbytek si počkej udělám z toho. Co udělám ty, co ti smíchí? Já si to rozbírám tam, až tam. Tak jdem. Počkej, asi jenom vyproji. Já jsem připraven. Já takže, ne, ale jdem. Počkej, ještě si jdem nějaký chleba. Já musím nechat podbírat ty věci, aby se mi nedespawnily. A jdeme, útok. Teď bychom teoreticky měli přežít i výbuch creepera. Mhm. Tady jsou nějaký věci. To jsou moje. Jo, aha, dobře, tak co ráč. Máš tomu... nějaký věci? No nemám, bych mi je teď sebral. Jo, počkej, tak já ti je vrátím, já jenom tady pozabřím, že se zpěl. Jo, pojde. Ona ještě něco je, tyjo. No, ono, já tady mám ještě věci. No už se dá říct, že je to tady bezpečný. Okay. Takže teď bychom měli někam pokračovat, ale kam to kudy vede tady? Nahoru. Tady to vede, hele. Tamhle máš to rameno. No, buď můžeme jít tamhle. A nebo tamhle. Ale jak chceš, mě je to úplně jedno. Já bych šel spíš tady ve stajné s tou. Takže jdeme na ně. Ale je tady zelenáč. Dej nám cestu. Na gameplay. Mně se despawnilo brnko nebo co? Asi jo. Děkuju. Pojď, jdeme. Strom, pod tím stromem by tak teoreticky mohlo něco být. Jo, hlína je tam. To je dobře. To budem potřebovat. Ne, počkej, já to chci do... Tak, super. A čestá, hala.
No. No, Tak jako jde, tak já no. beru, berem si, cože? Že to jde? Mám to celý vzít, jo. No to nevím, no tak jako asi ono. Tak, tak počkej, já ti dám aspoň jeden regeneration, kdyby náhodou. A to stejně nějak nepoužívám. Já teda jo. Já většinou, když to tak buď to slítnu, nebo už to ani nejde, že ho použít. Že bouchne creeper a... Tady to dál nevede. No asi jo. Tak hele, budem se... No ono to vypadá, že hele, budem se jít do té druhé větve, protože ta vede nahoru jediná. Tak to, a co to říct takhle? Hele, to by bylo... No, ono to stejně nahoru nevede celý. Budem muset si postavit bloky, no. Jsi za mnou? Jo, jsem. Tak super, čekej. Čekej, já musím tady udělat nějaký pevný blok. Tak super. Mně si dávej bacha, ať nezalítneš, jo. Já jsem si dával bacha taky, no, ale... Mám nápad. Z mýho pohledu to vypadá úžasně, jak těžíš ten strom. A navíc, když to ještě těžíš chlebem. A ještě navíc se u toho třpití, že jo, takže ono je jako... Jak se po stromě dá dostat nahoru. Je tady bedrock, no. Což mě, abych se přiznal, moc neuklidňuje. No to jo, no je jela klakla. Dobrý. A je zase tady hromada uhlí. Počkej. Aha. Já Já to nic... hele, přes, já, nahoře. Já nechci nic říkat, ale já slyším divný zvuky. No já taky. Tady je vchod, hele. Ne, nemůžeme jít východem. Já jdu pa. No Jestli... jako... Já jen tak kouknu, už vidím 4 spawnery, jako. To se mi moc nelíbí, abych se přiznal. Počkej, mám nápad, hele. Pod kopem se. Jo, blizové. No super. Ne, on je tady kas spawner. Nahoru. Já Co se do... slyšíš? Já se tady snažím dostat do toho dungeonu jednodušeji. Jo, takže spawnery jsou pryč, jo, ale teď je jeden zásadní problém. Super, taková mob trapka. Proč ten guy střílí zrovna po mně? Proč ten guy střílí po mně? Oh, jau, to bolí. To bolí. Ale víš co, tady to tady nic není. Já bojím, že tam bude muset jít horem. Jak tam muset jít horem, hele. A nebo Jít tady dole. to, nebo to podkopat, taky možnost. To nejde. Jde, ono je jedna kostička a pak tady je to uhlí tady dole. Jo, počkej, tak já jdu dolů, jo. Já vím, kde je ten smůj most. Kde jsi? Já tady běhám různě možně pod dole, protože, no tady.
No jasně, tady, pojď ke mně. Za chvíli uvidím já, tady. Koukej. No, kde jsi zase? Běžíš na druhou stranu. Lítají tady koule, takže ti nějak najdu. No, tady se. No, teď podkopej dvě kostky a seš tam. No, seš tam. No žije, no. Ale uděláš si z toho nádhernou mobtrapku. Hlavně musíme se zbavit těch geistů, že jo, protože to je... Já vás mám buchlí, jo, teďka, takže... Tak já ti to Tak já popíšu. padám dolů. Já ti to popíšu. Lítají tady geistí koule a zepředu tady útočej blazové. Líp ti to asi nepopíšu. No tam to Ty jo, žije. napadám. Ten na nic. No dobrý, už jsem Jo, no jo, bajo. No počkej, tak to podkopám. No. Ale musíme vědět, kde přesně to můžeme podkopat. No, ano. Asi pro do prostředka, ne? No, nějak tak přibližně, no. Já to jdu proskoumat trošku tadyhle, jak je to sklo, jak se kouknu, jak to tam vypadá. Víš, co to je, čiš, co je divný? Co? Já už jsem vykopal asi hromadu uhlí a ještě mi nezaskočilo do inventáře. Hele jo, tak Já jako... přibližně 5 bloků, pak je tam bedrock a co v něm to nevím. Já jsem vevnitř. No tak trochu. Já tě měl držíš tady ještě venku, jo? No super. Co? Kde seš? Já momentálně tady mě bouchají creepři. No já to mám asi ten kapanek, teď mám problémy se serverem, protože já to mám strašně pomalý. Takže navrhuji asi resetnout server, protože já stejně potřebuji mít základ. Tak jo, takže my vás na chvilku vypneme a za chvilku jsme zpátky. Jeden. Tak jo, takže jsme zpátky. A vracíme se, protože těch příšer je tam fakt hodně a ono se nám to docela dost laguje, takže nemá cenu to zkoušet překonávat, když máme lagy. Je jich tam fakt hodně, jsme tady hodně dlouho se snažili to vykoumat, tak se nám to trošku nepovedlo. Jsou tam pár klíčů, podkopat to nejde. Jde ale jenom kousek. Tak, tady je nějaká česta. Mí jsou chainový. No počkej, teď už se mi to nelaguje, hele. No, protože to bylo těm monstrama, jak to říkám. Dobře, no. Takže to musíme asi ten dungeon necháme úplně někdy jindy. Jo. A... Prostě to je monstrama, když já jsem Dostaneme se zaviděl, no to je. tady po tom rameni se dostaneme zpátky. A proskoumáme tam u té houby je čestka, takže půjdeme k té houbě. Já bych potřeboval nějaký jídlo, jinak začnu umírat. To já jsem na tom taky špatně, hele. Můžu dělat skvělý maso. Pohodě, aspoň jedno sněný maso. Já mám fakt už nula
Hunger Baru a budu začínat umírat. Tady tu nějak. Jsem ti to hodil. Nikec? Tak já mám tady, že... Aha, tak tady. Třeba až jako poslední, protože fakt jako tím monster je tam strašně moc a... Je, no tam, tam prostě, tam to chce prostě přijít, vyčistit, sebrat vlnu a jít prostě to jinak... No jako hele, je tady houba, tam něco je, hele. Kde? Koukej tamhle. Já jako koukám tam a nevím jako, trošku mi to přibliž, co myslíš, jak to vypadá. Tam jsou kříže, tam nějaký spawner a čestka. Kříže. Kříže. Jo, mříže. Trošku víc přiblížit by to nešlo. Že? Trošku, jo, tamhle, jak koukám jinam. Spawner na prasata, mříže, čestka, zombie, jo. Vidím. Co bylo tady? V té čestce je pěkný prd, hele. Tak jako ten dort si můžeme vzít, jo. A ta, kni- ta knihovna se hodí na tu, na enchant. To je pravda. Tak já to beru. Ale půjde se podívat k tým kříži, to by mohlo jít. Tam je, vidím cestu, já tady vykutám tu houbu. Jo, vidím další čestku. Tamhle ve vejce. Tak pojď, ale rychle. Jo, už mám dvě houby. Jo, tady je díra, bacha, ale ať tak nespadneš. Jasný. Se neboj. To je opravdu spawna na prasata, nebo? No ale možná je to buglí, ale nevím. Kde říkal jsi, že je ta díra? Tady, tady, tamhle někde. Bacha, kam jdeš, ale. Je tady čestka. Je tadyhle. Tak, už tam není díra. Ta čestka je prázdná. Jako fakt, jo. Tady je hajina, dali další. Dali. Ta už není prázdná. Co v ní je? Elíky. Super, jaký? Všechny možný druhy. Taky dobrý. Takže, nevím, z jakýho důvodu to tam bylo teda. Jako, já nechci nic říkat, ale chystal jsem asi, že jsem dávat switch. Ale nedal. Proč to neobejdeš? Co je? Jasně, chápu. No já se z toho asi poseru. No super, fail. Kam si zalíjí? Ok, jenom to, že to asi ukončíme. Jak jsi spadnul už nebo co? Už jsme to zkazili dost, takže příště půjdeme nikam jinam, tady to si necháme až na deal. Až budeme mít lepší armor. A, takže my se s váma pro dnešek vyloučíme, no a příště jenom čau. Nazdárek, já jenom dojdu ke spawnu, nebo já to ukončím, takže dál.